dnešního videa. Dnes to bude z ďábelské hry Devour od vývojářů Strike Back Games. Tato hra je převážně koncipovaná jako multiplayer. Píšou tady jeden až čtyři hráči, ale co jsem se díval na některé streamy, tak ideálně je to tak pro tři a více hráčů, aby z toho byl ten nejlepší zážitek. Nicméně je tam i volba, že si můžete to hrát jako single player, tolik si to ale neužijete. Takže pokud byste třeba měli někdo hru Devour, tak klidně můžete napsat komentář, můžeme si třeba zahrát na nějakým serveru. Jinak samozřejmě ještě nesmí zapomenout poděkovat mým 7 odběratelům, což se pomalu blíží počtu 10 odběratelů, takže jsem nesmírně rád. Jsem vám za to vděčen. Nebudu to dál zdržovat. Vrhneme se do té hry. Já si možná jenom s dovolením tady rožnu. Jedná se o hororovou hru. Jsou tam nějaký mapy. Je tam jedna mapa, kde jste na nějaké farmě a hání vás tam nějaká posedlá holka, pak je tam ještě nějaký prostředí z nějakého blázince, pak nějaký divoký západ tuším a nějaká jatka tam jsou. Dneska bych se vrhnul hlavně na tu mapu s tou farmou. Bude vás tam, jak jsem říkal, nahánit nějaká holka posedlá nějakým ďáblem a vy budete mít za úkol spálit 10 kos, obětovat nějaký kozy, nějakých 10 kos, čímž vlastně zničíte toho ďábla, který prostě je v té holce a tím prostě hra končí. Je to ideálně hra pro více hráčů, ale vidíte, že tady je i volba jakože pro jednoho hráče, ale víc si tu hru užijete, když to hraje víc hráčů. No. Bohužel jsem tady sám a když bychom si dali připojit se do hry, tak bohužel těch serverů tady moc není a spousta jich je zamčených, neboli soukromých vlastně. Jo, tady máme zrovna Rusko, dáme tady Evropu. Jo, takže asi si moc jako nezahrajem multiplayer. Jo, dáme hra pro jednoho hráče. Máme tady nějakou volbu, nějaké postavy. Molly, Nathan, nějaký Sam. Tady toho sama si dám. Jo, máme tady farmu, ten ústav, což je vlastně jakoby ten blázinec. Pak je tady hostinec, jasně ještě to jsem taky zapomněl. To je jakoby prostředí nějaké si Číny, jsou tam nějaké čínské domečky a nahání vás tam hlavně pavouci a nějaká napůl pavouk, napůl nějaká holka posedlá s nějakým ďáblem, jak jinak. No a pak je tady to westernové městečko, kde tam vás zase nahání nějaký střelec z divokého západu. No a pak to tady ta jatka, no. Tam se zase nahání nějaký netvor s takovou prasečí maskou. Jo, samozřejmě upozorňuji, že v této hře se objevuje spousta jumpscarů. Když by tam byl nějaký jumpscare, tak vás na to upozorním předem a asi se na to vrhnu. Já bych si zhasnul, abych měl z toho taky ten zážitek, ale jenže pak mě zase uvidíte na webkameře. No, takže dáme tu farmu. Dáme normální, ona ta hra je poměrně těžká, hlavně když to hraje jenom jeden člověk. Jo, noční můra. Jo, takže asi je zbytečný dávat nějakou těžkou obtížnost. Baterka se sama dobíjí. Tu baterku používáte pro upalování takových menších démonů, kteří se tam občas spavnou někde a také vás mohou zabít. Jo, takže baterku ideálně, ať se automaticky doplňuje. A startujeme hru. USA, 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Ana became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Ana experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon.
The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Jo, takže už vlastně hrajem. F-ko. Je to hodně tmavá hra, prostě jak většinou hororovky bývají, že jo? A my máme teďka z úkol, jo, dostat se k tomu baráku, k té farmě. Tady já s tím světlem vůbec nic nevidím teda. Ale když to zhasnu, tak mě neuvidíte na webkameře zase, takže příště bych možná vydal nějaký video třeba z toho bláznice, to je taky celá dobrá mapa. Dne 14. října. Nahánění kos k rituálu nebylo jednoduché. Je dobře, že jsem měla tolik toho smrdutého sena. Možná nebyl nejlepší nápad dělat to všechno sama. Nathan mi vždycky říkal, že síla je ve skupině. Cítím se zvláštně, jako by mi hořela kůže. Já jsem si tady tuhletu hru koupil nedávno, zrovna po Vánocích ve slevě, za asi euro a půl a hrál jsem ji. Samozřejmě sám, že jo, jako single. A podařilo se mi upálit 9 kos z 10, jo. Takže v podstatě jsem tu mapu skoro dohrál. Což bylo trošku štěstí, no. Uvidíme, kolik se mi podaří těch kos upálit tentokrát. Potřebuji se do toho baráku. Jo, tady budeme upalovat ty kozy. My vždycky budeme lákat na takový seno, aby jsme je mohli odchytnout. Pak je samozřejmě položíme do té nádoby a upálíme je. Obětujeme v podstatě. Je to vše, v co strážci doufali. Už téměř nadešel čas k obětování koz. Budu to muset udělat sama. Kdyby mi kdokoliv chtěl pomoci, vyvolalo by to Azazelův vztek a porušilo by to naši démonickou dohodu a zapudilo by ho to pryč. Proč se pořád tak třesu? Já můžu vždycky brát jenom jednu věc, kromě samozřejmě klíčů. Klíč od klece. OK. Doufám, že se nebudu moc lekat. Že bych takhle sebou cukal. Viděl jsem, jak jeden streamer říkal nedávno na jednom videu, že je dobrý se pořádně zapřít. Hlavně tady nemít žádný pití kolem sebe, nebo to já mám tady zrovna teda plechovku, ale krep, míchaný nápoj, ne alko samozřejmě, ale to je daleko, tak do toho snad nehypnu, když bych se nějak léknul. Otevřeme tu klec. Teďka musím odchytnout ty kozy. Já jsem původně, když jsem to hrál poprvé, teď to hraju po druhé, jo. Mám nahráno asi nějakých 60 minut na té hře, takže v podstatě jedno kolo jsem si zahrál. Přičem jsem upálil těch 9 koz z 10. Tady... Ne, to je zamčené, OK. No tady je klíč. Klíč od sklepení. A co jsem to sakra chtěl říct? Jo, že když jsem to hrál poprvé, tak jsem nemohl najít cestu do toho baráku a furt jsem tápal a asi půl hodiny jsem jenom hledal cestu do baráku, takže slyším Azazelův hlas v mé hlavě, cítím jeho vztek v mých žilách, připadám si, že nad ním ztrácím kontrolu, nerozumím tomu, nemohu zastavit podivná slova vycházející z mých úst, když je říkám, jsou všude mě démoni. Tak máme klíč od sklepení, což je toto. Jo, tady by ještě neměl být jumpscare, nebojte. Jumpscare je hlavně, když nás ta holka potom chytne. Jo, nebo když nás chytnou ti démoni, kteří se tady občas spavnují ještě okolo. Vypadá to, že se bojí světla. Snažím se je zastavit, ale
Už mi není pomoci. Odpusťte mi. Teď ta holka tady někde chodí, jo, ale ještě po nás nepůjde. Ona po nás půjde, až upálíme první kozu. Tady jsou baterky. Jo, vidíte, že v pravém horním rohu, když pravý tlačítko myší, tak můžeme UVčkem jakoby pálit ty démony. A to nebudu moc zdržovat zase, aby to video nebylo moc dlouhý, protože absolutně nevím, jak moc daleko se dostanu a... Jo, tady je. Jo, máme další klíč. Jinak ty klíče se tuším tady spavnují náhodně, jo, takže oni jsou teďka úplně někde jinde, než byli, když jsem to hrál poprvé. Jo. Jinak klíče jsou, myslím, káčkem, jo. Ještě klíč od jiného sklípku. Mám pocit, že jiný sklípek je dole ve sklepě. Můžeme i běžet shiftem. Klíč od kanceláře. Já to nebudu zdržovat, já jdu nahoru, zkusím najít nějakou kozu. Ale já ještě než, nej tady. Ještě než půjdem pro nějakou kozu, tak musíme si vzít palíček sena. Tady další klíč. Klíč od kanceláře. Pojďme se do toho jiného sklípku, jestli tam není nějaká koza. Čeká, tam se šlo jak... Hele, jsem odemčil. Ha, tady je koza. Géčkem. Jo, připomínám, že klidně, pokud byste si chtěli třeba zahrát, tak se můžeme klidně domluvit, můžete napsat dolů pod komentář. Pokud máte hru Devour staženou a koupenou a staženou, tak si můžeme klidně zahrát. A nebo pokud vás ta hra třeba zaujme, tak ta hra nestojí moc, jo. Nevím, jaká je původní cena teďka té hry, ale... Jo. My máme teďka tu kozu, jo, držíme ji, takže jdeme upálit, ať se to aspoň trošku rozběhne. Říkám se, že natáčím už 4 hodiny, ještě jsme neupálili ani jednu kozu, tak a to stejně ve výsledku se stříhám. První démon, co se tady spavnul. Jo, posvítili jsme na něm tím UVčkem a on zhořel. Vezmeme ten kanister a zapálíme. Teď mě asi ochránci přírody nebudou mít rádi. Tak se omlouvám. Ha. Ta první, druhá a třetí koza, myslím, že to se ještě dá, jo. To je taková ještě celkem klidná, ta holka, ta ženská, no. Ale pak začne po nás i běžet a ani nebude slyšet, jo, kde je, takže pak to začne být fakt jako drsný. Tady koza někde. Jo, tady koza. Otřem seno. Ha. Někde jde. Však já na ní posvítím UVčkem a je to trošičku uklidní. Že bude nějaká vztekla. Jo, když na ní posvítíte UVčkem, tak ona se trošičku uklidní na nějakou dobu. Bude kanister najít. Jo, fakt je to ideální, když to hraje víc lidí. Když je to vlastně týmová hra. Teďka jde ještě ta holka slyšet, že po nás jde. Ale od nějaké, já nevím, 7., 8. kozy ta holka normálně běží, jak vítr, a není slyšet. A navíc, když hraje víc hráčů, tak a jeden třeba umře, tak se můžete navzájem jakoby oživit. Já hraju single, takže mě když zabije, tak pro mě hra končí. Takže já si musím dát pořádný bacha. Teď mě trošku zamrazilo v zádech, protože nevím, kde je. Možná někde nade mnou a já bych nechtěl teda jako skončit.
takhle brzo, že jsme nebyli nahoře. A ona asi bude někde nahoře, ale. Kde je? Kde je? Dobrý, hledací záda. Ha, tamhle je. Teďka se soustředím a hlavně poslouchám zvuky, takže moc nemluvím. Tady nějaká koza. Tak. Vlastně se trošku léknul. Vlastně nevím proč. Hlavní ložnice, to jsme teďka byli před chvilkou. Byla zamčená. Mně jde dole. Je fajn, že se aspoň ta baterka doplňuje. No, když je někde blízko, tak vám ta baterka začne trošičku blikat. Dobrý, a jdem pryč rychle. Ale ona se obtížně uklidňuje po každém obětovaném zvířeti. Když má ona červené oči, tak UV světlo nezafunguje. Tak bacha na to. Celá mě postavím spíš takhle, abych viděl. Třetí koza. Teď to možná začne být trošičku drsnější. No, po každé té ospalené koze je ta hra těžší a těžší. Ta holka se pohybuje mnohem rychleji. A se dovnitř moc nechce. Doufám, že tady nikde není. My si ten oheň můžeme klidně rozpálit už teď, pak tam hodíme tu kozu. No, ten oheň by neměl vyhasnout. Snad teda. Tak, už tam hodíme jenom tu kozu. Tady někde seno. Někde tady. Jdem. Bože, tady jich je. Vím, že nahoře ještě jedna klec, kterou jsme ještě neodemčeli. Klec s kozama. Koza. Tak. Myslím, že tudma se šlo přes sklep, že jo? Ale když jsem se lekl, že nás teďka chytne. Fuj. Kolikátá? Čtvrtá? Čtvrtá. Dobrý, nemá červené oči. Do prčíc. A taky to není přestává už zabírat, to UV světlo. Že je to prostě, i to neuklidní na tak dlouhou dobu.
Ono asi nemá moc smysl zabít všechny ty démony, takže ztrácím energii na baterce. Nenašli jsme ještě dva klíče. Klíč od pokoje od ložnice pro hosty a od té klece. Tady někde muselo být ještě dva klíče. Minimálně. Ha, tady je klíč. Tak super, takže to je hned tady vedle. Koza. Ježiš, to se lek. Teď v těch dveří. Jo, tady je kanister. A pátá koza, to už bude drsnější teďka. Vůbec nechápu, jak jsem minule dal 9 koz z 10. Vůbec to nechápu. Opět se mi tam moc nechce. A teďka bychom ještě pořád měli slyšet, jak jde, že se blíží. Ale jak jsem hrál po té deváté spálené koze, tak tam už ta holka fakt nebyla slyšet. Že se za váma najednou objeví a jumpscare. Tady nic nebylo? Ne, tady nic nebylo. Ještě musí být někde jeden klíč. Ten nejdůležitější od těch kos. Tady nic není. Je tady holka. Anna. Je tady posedlá Anna. Ten pryč. Démon. A klíč. Super. Konečně kozy. Jo, když tady položím... Jo, ježišmarja, nemám ten kanistr. Ale my jsme teďka stejně nenalákali, oni vždycky se rozprchnou, když se otevře ta klec. Takže stejně musíme vždycky najít. Koza, ale to tam teďka k ničemu nebylo. Není. Budeme si pamatovat, že je v kuchyni. Seno by mělo být někde hnedka tady. Jo. Ha, teď ti to chytlo. Teď půjde po nás. Ona někdy je klidná a někdy jí to prostě přepne v hlavě a ona prostě nás začne chytat, no. Kuchyň byla někde tady. Kurňa, fix, utekla mě koza. Nevím, kde je. Možná někde nade mnou. Sakra, má červený oči. Dobrý. Oh, jsme to proběhli. Teď je nějaká podezřele klidná, to se mi nelíbí. Nebo jako líbí, hele, koza. Nemáme seno, ale... Bylo by fajn udělat ještě aspoň jednu kozu, no. Tady, pojď. Neboj. My tě jenom obětujeme. Pro dobro lidstva. Nevím, jestli tam je ta holka nebo ne. Někam šla, nevím kam. Tady je. Tím je klidná. A já nevím, kde je kanistr. Tady další koza. Tyjo, kde je další? Ha, tady je. Už to mám. Další koza teda běhá někde v přízemí. Sedma.
je. Teď je hodně nasraná teda. Sakra. Nedoběhl jsem to. Nestihl jsem ji uklidnit. Kdyby tady byl ještě nějaký další hráč, tak by mě teďka mohl oživit. Dát mi lékárničku, ale nikdo tady není. Teda rituální token. Každopádně děkuji, že jste sledovali tohleto video. Budu rád za odběr, za like, hlavně ten odběr. A budu se na vás těšit u dalšího videa a čau.